Čus lidi, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa. A cože budeme v dnešním videu dělat? Tak v dnešním videu si uděláme opět bagetku. Dneska jsem totiž dostal chuť na nějakou dobrou kuřecí bagetu, ale chtěl bych si dneska udělat i domácí bagetku. Uděláme si domácí dressing, myslím si, že to bude opravdu skvělý. No a samozřejmě, ale úplně to nejdůležitější, řekneme si, za kolik se dá takováhle domácí skvělá čerstvá kuřecí bageta udělat peněz. Kolik nás takováhle bagetka bude stát? To je teda náplň dnešního videa. Já už se na to strašně těším. Vy se těšte taky a můžeme se do toho rovnou pustit. Jdeme na to. Máme tady teda připravenou mouku. Máme tady hladkou mouku 300 gramů. Dáme tam špetku soli, zhruba půl lžičky. K tomu si přidáme kvásek, je to 5 gramů sušeného droždí, rozpuštěného vlastně ve 190 ml vlažné vody a je tam přidaná lžička cukru. To tam takhle celý vyklopíme. No a to je vlastně úplně všechno, jo? Nepřidáváme tam žádný vajíčko, nepřidáváme tam žádný další ingredience. No a teď si těsto zaděláme. Když máme těsto vypracované, uděláme si z něho takovýhle bochánek, dáme si ho do nějaké mísy, do nějaké větší, protože to těsto nám samozřejmě bude kynout a malinko ho zalejeme olejem, jo, aby se nám to na tu misku, až to bude kynout, nějakým způsobem moc nelepilo. Tak, klidně to tím olejem takhle pomažte. A takhle připravené těsto zakrejeme nějakou folií a necháme ho na teplém místě až 40 minut kynout, aby opravdu ten objem zvětšil co nejvíc, aby ta bageta byla pěkně nadejchaná. No a teď máme dost času, než nám těsto vykyne, tak samozřejmě nebudeme zahálet a uděláme si k tomu takový majonézový dressing. Vezmeme si tady šnitlíček, ještě mi roste na zahrádce, takže nemusím ho nikde kupovat. Je to zhruba polévková lžíce šnitlíku. Tak, dám se to tady do misky. Vezmu si trošku rozmarínu a nasekáme ho úplně na drobno. Chci ho úplně takhle najemňoučko. Jo, prostě aby v tom dressingu nebyl moc cítit na zkus, aby tam prostě byl jemný. Takže dáme si to do misky. Přidáme 3 polévkové lžíce majonézy, 2 vrchovaté lžičky medové hořtice, přidáme čavou lžičku uzené papriky, jo, aby jsme tam měli takovou kouřovou chuť. Nějaký ten pepřík. Tak zhruba půl lžičky soli. A trošičku zakápneme olejem, opravdu jenom malinko, jo. No a teď to samozřejmě spolu celé promícháme. Tak, ochutnáme. A prosto skvělý. Ta medová hořtice nám tam dodá tu sladkost a zároveň tu štiplavost. Jo, ty bylinky samozřejmě se v tom ještě uleží. Dáme ho chvilku do ledničky, oni pustějí tu chuť, no a bude to úplně luxusní. No a my si připravíme pomalinku na to kuřecí maso. Máme tady kuřecí prso, to prso kuřecí si prostě jenom takhle v půlce rozkrojíme, protože my s toho budeme dělat jakoby takovej steak, dá se říct. Dáme si ho takhle do misky, zakápneme ho trošku olivovým olejem, natrháme si k němu zbytek toho rozmarínu tady, opepříme ho. Tolíme. Jo a protože budeme mít dressing, tak nepotřebujeme to maso nějakým způsobem úplně přechucovat. Jo, stačí nám to takhle opravdu jednoduše, aby jsme tam měli co největší vlastně chuť toho masa. Jo. A teď to s tím olivovým olejem tam takhle vykoupeme i s tou solí. Ať je to všude, jo, takhle parádně. Zavřeme to a než se nám udělají bagetky, než se připravíme a upečeme, tak to dáme taky na chvilku do lednice, ať se nám to malinko namarinuje. Takže těstíčko nám krásně vykynulo, my teda ale nebudeme si vlastně poprašovat ten vál moukou, ale trošku ho mázneme oleje malinko, jo, že nechceme tam do toho těsta jako moc mouky, protože no, chceme nadýchaný, jo? Takže ten olej je na to lepší. Tak, vyklopíme si tam to těsto. To těsto je jak pěna, jo? To je úplně nádherně měkký. Rozdělíme si ho na 4 díly.
děláme si z toho taky takový bochánek. Teď to takhle jako rozprostřem. Teď to takhle zamotáme a vyválíme si z toho ty bagety. Tak, když to máme vyválený, tak si možná řeknete, že jsou poměrně malý a hubený. A já si to říkám taky. Ale my je dáme teď ještě na pečící papír na plech a ještě je necháme zhruba 20 minutek kynout, takže oni nám ještě nabidou vlastně objem. No a pak, když se budou pít, tak nám opět nabidou objem, jo? Takže se nemusíte vůbec bát. Tahle je taková větší, no, ale vůbec nevadí. Takže bagetky nám nakynuly, no, trošku se nám splácly, což se mi moc nelíbí. Doufám, že nám teda vyběhnou, až je budu pít. Nedal jsem je dostatečně daleko od sebe, že vidíte, že se tady spojili, ale to vůbec nevadí. Já je teda ještě takhle podélně nožem lehce nakrájím, jo, aby se nám tam udělala taková ta bagetí struktura, aby se nám to v tom dobře propeklo. A vidíte, že to moc nejde, že to těsto je opravdu vláčný. Takže bagetky máme upečené, no, tato je taková... Takový chcípáček, no. Trošku se nám tady slepily, takže nám to udělalo tohle. Jsou trošku placatější, nevyběhly úplně tak, jak bych si představoval. No, jsou dost placatý. Myslím, že nejvíc se povedla asi úplně jako tadle, ale taky to není úplně taková ta klasická bageta, jo. Ale ne vždycky se daří, že jo. To vůbec nevadí, my to teď musíme nechat vychladnout. No a samozřejmě, až to vychladne, uděláme si k tomuto kuřecí maso, naplníme si to a ochutnáme. Máme tady to kuřecí masíčko, necháme ho teď malinko jenom chviličku odpočinout, nakrojíme si tu bagetu, na to si ale vemu nůž na pečivo, tak nakrojíme si jenom do půlky, ještě pořád krásně křupavá, i když už tady teda leží nějakou dobu. Tady mám ten náš výborný dressing, který úplně neskutečně se uležel, jo, je tam zhruba asi 2 hodinky, protože jsem tady měl ještě nějakou práci okolo, takže jsem to nemohl dělat úplně hned. A já ho trošku ochutnám. To je bomba. Strašně se tam propojily ty chuti. No, je to úplně výborný. Je to úplně výborný. Vidíte, jak nám z toho krásně teče ta šťávička. Tak my ještě než ten steak nakrájíme, tak tu bagetu takhle vemu. A takhle to nacucám do té bagety, tu šťávu. Jo. Aby nám nepřišla na zmar. Jo. To je ono. Tak, dáme si tam ten dressing. Teď si nakrojíme to kuře. No, budu to krájet na takovýhle tenký plátky. Nechám si to kuře malinko vystydnout, jo? Nechci ho tam dávat úplně vařící. Tady jsem si připravil, nebo orestoval s tím steakem, trošku cibulky, tak samozřejmě tu tam dáme taky. Domácí okurky kyselý, tak si tam taky. Můžem třeba dát takhle 3. Určitě se nám tam hodí i rajče, si myslím, takže rajče můžem dát taky takhle, 2 půlečky. Tak, můžeme dát maso, který není samozřejmě úplně studený, ale už je jenom teplý, jo, takže úplně na pohodu si ho tam takhle můžeme dát. Jak vidíte, tak jsme na to spotřebovali jenom půl toho jednoho kousku, takže respektive by nám ještě stačilo na další 3 bagety. A domácí bagetka s kuřecími kousky je hotová. No a samozřejmě nezbývá nic jiného, než to ochutnat. Jdeme na to. Tak jdu ochutnat tu moji domácí kuřecí bagetku. Je to samozřejmě úplně něco jiného než nějaká kuřecí bageta z benzínky nebo odkaďkoliv. Jo. Tady opravdu máte to kuře čerství, cítíte tam krásně tu chuť toho kuřete. Ten dressing je prostě úplně výborný. Krásně nakyslej, k tomu ještě jako ta sladkost, tý medový hořtice, k tomu ta okurčička kyselá, jo. Je domácí, mám takový jako trošičku na sladko, mám to radši, že úplně super, super. Ještě jak jsme tu bagetku vymáchali v tom sosíčku, jo. Úplně krásně vlhká, nasáklá tou dobrotou, že jo. Tou šťávou. Už není ta bageta tak křupavá, bohužel. Byla křupavá třeba ještě hodinku po tom, co jsem jí mindal z trouby.
Teď už úplně ta křupá není, protože jsem tam měl nějakou pauzu mezi tím natáčením. Ta bageta má samozřejmě úplně jinou chuť než v krámě. Jo? To těsto je nadechanější, jo? Je to takový nadechaný, je to takový poctivý. Jo? Cítíte tam prostě, že to je úplně jiný pečivo, než když ho kupujete v krámě. Jo? Je mírně nasládlá, což mi na tom strašně chutná. A není to tak, že by byla nějak extra sladká. Jo? Mírně, opravdu lehoučce nasládlá. Takže já jsem spokojený, já si tady ještě musím hryznout, to bude bomba jako. Ta cibulka. Tak. To tam prostě hraje. Šťavnatá, chutná, skvělá bageta, kterou si takhle můžete doma vyrobit večer, nebo respektive naplnit. Můžete si jich udělat víc, zabalit si to prostě do nějaký folie, druhý den si jich můžete dát, bude pořád dobrá. No ale asi teď úplně ta otázka největší, že jo, která vás zajímá. A to je ta, za kolik se teda dá vyrobit tato bageta doma? Vyplatí se to vůbec? Má se cenu s tím jako dělat? Jestli se to vyplatí cenově, tak to si samozřejmě řekneme hned, protože mám tady cenu, mám to tady rozepsaný. Jestli se to vyplatí to dělat doma, jestli je jako s tomu věnovat ten čas, tak samozřejmě vyplatí, že jo? Protože domácí bude vždycky domácí. Bohužel je to tak, co si uděláte doma, je vždycky lepší než to, co koupíte v krámě. A samozřejmě levnější. Jdeme se teda na to podívat. Nakolik mě teda vyšla tato bageta, to pečivo? Tak když to vemu tak, že jsem vlastně použil 300 gramů mouky v tom receptu, tak to mě vychází na nějaký 4 kačky, že jo. Droždí, ten sáček, to sušený, tam je 7 gramů, jo, ale počítám celý pytlík, ten, když to koupíte v tom paku, tak vychází zhruba na korunu. No a cukr plus olej, to jsem tak nějak spočítal na nějakých 70 halířů, protože to jsou opravdu špetky, že jo. Jsou to poměrně levné potraviny. Celkově teda vlastně 4 ty bagety. Z toho jedna byla taková, jako ne úplně bageta, já budu počítat 3. Zaokrouhlím to na nějakých 6 kaček, jo, to znamená, že jedna ta bagetka vás vyjde na 3 koruny. Kuřecí maso jsem kupoval vlastně v akci, dneska bylo za 109 korun kilo a já měl vlastně nějakých necelých 300 gramů, necelých 300 gramů mělo to jedno prso, což vychází na 30 kaček. Když ale vezmu, že z toho prsa udělám 3 bagety, to znamená, že vlastně to maso do té bagety mě vyjde na 10 korun. Takže to jsme na nějakých 13 kačkách. Na kolik nás teda ale vyšel dressing? Takže máme tam 4 lžíce majonézy, to jsem spočítal na nějakých 6 kaček. Pak tam máme hořčici, to jsou 4 koruny, takže to máme 10. Pak je tam nějaká ta paprika, sůl, že jo, a takový ty pepř, jo, tak to jsem spočítal na nějaký 2 koruny a to jsem opravdu hodně přehnal. No a bylinky byly z zahrady, takže ty vůbec nepočítám. Řeknu by očko, že nás ta miska toho dressingu vyšla na nějakých 12 korun. S tím ale, že já jsem použil jenom jednu lžíci. Bohužel jsem ten dressing nezvážil, takže nevím, kolik gramů ten dressing má. Když to přeženu, tak ten dressing, který teď mám v té bagetě, tak mě mohl stát 2 kačky, jo? 2 korunky, protože je tam ještě toho dressingu poměrně hodně. No a poslední věci jsou vlastně je cibulka, rajča, okurka. Okurka je domácí, můžu tam samozřejmě započítat, rajčátko jsme použili jeden plátek a půl a ty cibulky jsem použil vlastně tak zhruba ani ne půlku na tu jednu bagetu. Klidně to přeženu a řeknu, že mě tyhle ty ingredience stály 3 koruny, jo, možná i 4. To znamená, že tahle domácí bagetka mě vyšla na nějakých 17-18 kaček, to je úplně strop. Možná to ani tolik nebude, jo, protože jsem některý opravdu ty částky docela zveličoval, nemám to spočítaný úplně přesně, ale do 18 korun je to úplně strop. Ušetřili jsme strašně na té bagetě, jo, protože kdybychom ji kupovali v krámě, tak nás to vyjde mnohem dráž. A teďkon, že jo, velká diskuze vždycky u tady těch videí. Musíš tam započítat energie. Já nejsem úplně jako zdatnej tady v těch výpočtech, co se týče vlastně kilowattů a tak dál, musel bych spočítat sporách, kolik má, že jo, trouba a tohle. Ale psal mi tam jeden šikovný kluk pod jedno video, když jsem dělal vlastně ty žebra v tom pomalém hrnci, tak tam někdo psal, že vlastně to muselo stát spoustu prachu, protože to bylo vlastně puštěný přes noc. Ale ten borec tam napsal, ten to dokonce spočítal a řekl, že vlastně za celou tu noc ten hrnec vlastně vypotřeboval asi nějaký 4 nebo 5 korun. Což si myslím, že u upečení bagety 23 minut v troubě a udělání vlastně kuřecího stejku na pánvi, což zabere, já nevím, 5 minut, 6-7, tak tam se to opravdu nedá ani spočítat. Jo? Ty energie bych do toho ještě bral, ale pak se tam hodně často objevuje v komentáři, že do toho musí započítat i práci. Dokonce tam psal jeden borec, že když vlastně je doma, jo, a dělá jídlo,
tak se to musí počítat, jako kdyby byl v práci tu hodinu. A když bude brát v práci 400 korun na hodinu, což je jako hodně, ale kdyby, tak vlastně tu hodinu toho, co udělá to jídlo, ztrácí 400 korun. Tak prosím vás, to je úplně totální nesmysl, jo? Protože kdybyste vlastně v neděli odpoledne vařili rodině v oběd a strávili byste třeba na svíčkový, já nevím, 4 hodiny, jo, tak by vás ten oběd stál jako 4x400, což je nějakých 1600, tak to je samozřejmě nesmysl. To jídlo si děláte ve volném čase. A ani zaměstnavatel vám není povinný platit tu půl hodinu, co jste na obědě. Většina ze zaměstnanců si nadělává. Takže opravdu do těchto výpočtů se nesmí započítávat práce, na kterou na tom strávíte. Protože jste doma, děláte to ve svým volnu a nemá vám to kdo zaplatit. To znamená, že tam nic netratíte. To byl jenom ten výpočtům, aby jsme si trošku ujasnili, protože v minulých videích tam těch komentářů byla strašná baga, jako jo, úplně. Tak jak vidíte, jo, dá se ta bagetka vyrobit do nějakých 18 korun, samozřejmě strávíte na tom nějaký ten čas, ale ten výsledek stojí za to, víte, co jíte, jíte to čistý a to si myslím, že je vždycky message těchhletech mých videí. Takže toto byla domácí kuřecí bageta. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak samozřejmě dejte like, budu rád. Komu se video nelíbilo, tak ať dá 8567 dislikeů. A kdybych chtěl vidět další videa, tak ať dá samozřejmě odběr. Zdraví vás tady Fotr a mějte se. Čau!